Feli, Feli, běh číslo 2, s jedničkou Dulcinea, dvojka, Konec, Pencí Z, trojka, Ariel, Kamindro a čtyřka Ula Vlapa. Kůže, jo, startováno, a vy pětky máme na dráze. Počela se nominovala jednička, následovaná kruto ostatními. Jednička stále ve vedení. Jsme v poslední zatáčce. Jednička číslo 1 stále ve vedení a jeden poslední zatáčka. Vidíme, jak se hodí porovnáme s jeho velmice a je to takto. Jedna, dva, tři, čtyři. Jednička. Takže můžu. 22, 82. Pak je ta dvojka, 23, 38, a trojka je za ní, 23, 89, 23, 89, a čtyřka byla poslední, 24, 43. A blížíme se do poslední zatáčky. Jednička stále ve vedení. Tímová rovinka. A je to jedna, tři, čtyři. Takže můžem? Takže jednička 23, 18, pak byla ta trojka 23, 93 a čtyřka 24, 34. Kůže, odstartováno, a teď taky máme na roce, a číslo 2. Ostatní, jasně, kůžka jedna se snaží dostat, a zdá se, že to je, se jí to podařilo. Vidíme se do poslední zatáčky, jednička, těsně ve vedení, nastavovaná dvojkou, a uvidíme, jak to bude na cílové rovince, a je to takto. A, to je ale nový rozhodčí. Takže jedna, dva, čtyři. Takže jednička, 23,60. No, mě to taky připadlo. Ne. Ne. Ale já jsem tam teda neviděla. Jo, takže časy. Neukazuje, no, jako měla by ukázat spolu. Jo, tak asi jo, protože neukazuje. Nikdo nic neukazuje. Ne. Ani neříká nic vysílačkou. Já zvenku, že to neviděl. No. Víš takhle? Časy. Takže časy, hele. Ale víš co, budem muset ty časy, protože já na to taky nemám času. Nebo jim řekněte, není start volný. Takže. Jednička má 23. Není zatím volný, opakový stav, není zatím volný. 23, 63, jednička, dvojka je teda 23, 78 a ta čtyřka je 23, 91. Tak, jdu na to. Takže jednička to má za 22,72. To je pěkný. Bílá dečka po startu? Bílá dečka po startu. Hanko, takže bys bílá dečka po startu slyšela si? Proč jsi nahoře tak? Vidím. Ještě ten druhý čas. Tak bílá dečka po startu. Takže bílá dečka disk, jo? Jo. A dvojku?
Teď byla trojka, 26.04. Ta byla jako druhá. Trojka je druhá a má čas 26.04. A tam má 200. No vlastně vystartovala ta jednička poslední. A to bylo ono, vyšla. Ona šla dopředu a trošku se tam zťukla. Takže můžu? Trojka má 22.71. Pak je tam ta jednička jako druhá, 23.20 je jednička. A dvojka je poslední, třetí, 23.37. A to je takže můžem? Jednička 24.01. Ano. Pak byla trojka 24.36. Ano. Pak byla čtyřka jako třetí teda 24.43. Ano. A poslední byla dvojka 25.06. Ano. Takže dvojka to má za 24.48. On je takovej hodně očkejný a černý. No, běda, jak se necháš přeběhnout, běda ti. Třikrát běda, čtyřikrát běda, pětkrát běda. Neběhej tím obloukem, neběhej tím obloukem, běž k tomu. Zatěž to. Jo. On běží obloukem. No, mě to takže dvojka, ty vole, to není možný, kdo to byl, 26.07. Dvojka? Dvojka byla první, 26.07. Ano. Pak teda byl Gumpik s jedničkou, ano. 26.56, no, měl to 62, to je neřád, nemůže se polepšit trochu víc. Prosím tě, ta jednička 26.56. 56, ano, ano, promiň, že do toho. Neprožívej to za to. Další. Pak byla čtyřka jako třetí, 27.31. Mm-hmm. A nakonec byla trojka, poslední, 27.45. Běžíme. Bylo odstartováno. Vypadl jsme třetí na obráze. A ten pěkně ten první. Těma jsem se rychle vypadal. Takže jednička 29.54, to je fakt pěkný, jo. Jo, 29.54, jednička. Ještě jednou pro jistotu a dvojka. Jo, tady. Takže dvojka 33.79. A na konci trojka. Jo, ano, poskakoval. Já už ho tady mám no, rozmazaně. 34.29. Je to většina číslo, které následujeme na
Takže dvojka to má 31.06. A jednička byla kousek, tady je. Takže jednička to má za 32.95. Ano. A seniorina na jedna a ještě jednička na dva. Takže my jsme mohli dát třeba Gunfors. Ne, my jsme totiž místo Falka, který je starista. Poslední diváčka. Poslední diváčka, pořadí se vyměnění. Teďka číslo jedna je poprvní. Číslo je číslo dvě, počkáme si na času. Takže jednička máme 31.57. Malinko chvilku, počkej, než tam přejedu. To je úplně na konto, tady je. Takže dvojka má 35.95. Může. A prosím, čiči má na dráze. Chtěli jsem jen jednička číslo jedna, jedna seniora, dvojkou a trojkou. Poslední zatáčka. Hezký odložený běh. Poslední zatáčka. A uvidíme, kde se říká číslo jedna a udrží pozici na první místě. A je to 3-1. A dva. Takže trojka to má 33.90 přesně. Pak byla jednička 34.05 a dvojka je, kde máte, aha, tady, 38.20. Ještě mokrá trávě. Ona byla na zafonu, ale to se může stávat jakkoliv. Dvo věre, dva věře, dvo věře. Jo, to u nás ty vaše lidské běhy, to zahradí jako na goři. Ale my jsme měli v Švesku. No, to není. A ještě máme poslední zatáčka. To ne, oni po sobě nekoukají, že? A my bude to dostat. 3, 2, 1. Jo, to je. Takže trojka, 31.94. Pak je ta dvojka, ale kde je tady? Dvojka byla 33.89. Ano. A jednička byla poslední 34.69. Ano. Může. Ale už jenom Afgáni, tam. Takže dvojka 34.35. Jednička to má 34.76. Ani moc nevidí, no. Ne, drží se to.
chce vědět, co to bude. Ty vole, co je to, co je? To je fakt pěkný. Halo, takže čas, jo? 29:23. Škoda, je to úplně, ale je to těsný, 29:99. Ale 29:42. To je pěkný. Ne, hele, 29:86, tak tam ten byl. Tak, a máme holky faronky na trati. Vojka ve vedení, následovaná Jiríčkou. A zvyšuje dvojka náskoky, ty mě. Takže dvojka čas první 36:65 a jednička tam bude za ty bude je tady 40:30. Takže jednička byla první 36, jednička byla první 36:86, jo. A dvojka je druhá 36:89. Hello.
To bylo jako za pozdílo, že jsem se nechal. To bylo za trest. Takže přesně 35.01. Počkej, ještě jednou. Jo, 35.01. Michale, ještě dva běhy a pak, já to spletla, dva a potom rovinku zatáčku. Já vím, tak čekám tady na stílečce, ještě není na tak dílání. Takže čas byl 36.62. Ano, 36.62. Skoro 34. Jo, 33.96. Vidím, teď jde k boxu. Teď je k boxu, ale nevím. Tamhle neukazuje zatím nic. A makem. Zas jde do vnější. Já se z toho posím. No a zas běží nemožně zbytečně. Přikrý se k tomu, Ano. Takže jednička, ty vole, ještě se zlepšila. 25.84 má jednička. 25.84. Pak je ten můj neřád, který běhá okolo, místo aby běžel rovně podal hrazení. No dobře, no, tak 26.38, dvojka. Pak je trojka. 27.03.
A na konci čtyřka 27:10. Číslo 2, tak ještě číslo 2, když se postavíte, ta jednička bude stejně první. Číslo 2 vlastně pouchala. Ona tam přijde kůži a udělala kotrmelec. No, udělala kotrmelec, no. Hele, takže tu dvojku teda nenahlašuju, jo? Jo, jo, takže jednička má 31:15. Ano. Teď, sakra, kde jsou? Ty jsou daleko. Jo, pak je čtyřka teda. Tam, ta jako druhá teda, čtyřka je dvojka, 33:32 a pak je trojka jako třetí, takže 33:64 a pětka, tyvo, proč jsou ty psi tak šedí, tyvo, tam nevidím ten čumák. No pětka je prostě poslední, takže 33:68. Všechno má si. Ano. Ale to má tráva teda, jako. Ty vole, přijde, přijde. Teda jo? Pěkně. Takže jednička 23:91, pak je trojka 24:18 a pak vám řeknu, jo, takže je dvojka, je na třetím místě, 25:13 a na posledním je čtyřka 25:16. Uvidíme, zda Vojta jako první, ano, jako Vojta první, když se čekáme 2, 3, 1, 4. Pěkně, to jo. Počkej, jak to řeknu, jo. Takže první byla dvojka, 22:67. Dvojka, pak byla jednička, 23:19. Pak byla trojka, 23:21. To je těsný. A čtyřka je 23:76. Takže jednička má 22:60. To je pěkný. Pak byla pětka,
23.15, pak je trojka, 23.27, pak dvojka, 23.44, a pak je čtyřka, 23.73, a na konci je ta šestka, 24.38 má šestka. Kůže, startována. A vážení přátelé, startujeme poslední finálový běh dnešního měsíců. Memoriál Dany Bejčkové, Bečka číslo 1, povedení. Vidíme se do poslední zatáčky, Bejčka stále povedení. Uvidíme, jak to dopadne. Takže jednička 23.13, pak byla ta dvojka 23.22, dvojka, ano, 23.22, dvojka, a na konci ta trojka 23.44.